Zabýváme se spintronikou a to je oblast výzkumu, ve které se snažíme nalézt nové principy fungování mikroelektronických součástek, ale v tomto případě ne založených na polovodičích, ale na magnetických materiálech. My jsme se v poslední době zaměřili na jeden speciální typ magnetických materiálů, a to jsou tzv. Antiferromagnety, protože všechny současné spintronické součástky jsou založeny na ferromagnetech. To jsou takové ty klasické magnety, které známe například z kuchyňských magnetů. Ale v přírodě existuje ještě druhá skupina magnetických materiálů, takzvané antiferromagnety, které se navenek magneticky nechovají, ale vnitř mají také magnetické uspořádání. A my se snažíme právě využít tuto druhou polovinu magnetických materiálů pro mikroelektronické součástky. Ty antiferromagnety mají některé zajímavé vlastnosti, které ferromagnety nenabízejí. Jednou z nich je, že například nejsou citlivé na rušivá vnější magnetická pole, která jsou všude přítomná, takže můžou být odolnější vůči různým rušivým vlivům. A ještě možná zajímavější je, že v principu mohou fungovat mnohem rychleji, že zápis informace do antiferromagnetů jsme ukázali v experimentálně, že může být až 1000x rychlejší než ve ferromagnetech. My si myslíme, že ty spintronické součástky mohou mít využití nejenom v těch klasických počítačích, ale i v tom, čemu se dneska říká internet věcí. A to jsou všechny ty mikroelektronické součástky, senzory a malá zařízení, která jsou rozmístěna v ulicích měst, v budovách, v autonomní dopravě a tak dále. A tam spintronika by mohla mít velké využití. Abychom to pochopili, jaké vůbec tam můžeme využít, tak jsme se rozhodli, že jednu takovou aplikaci zkusíme uvést sami do života. A to jsou detektory vozidel v ulicích, založeny na spintronickém principu.